Brazil, to je stojné nohy a nemohl se potom pořádně opřít a máme tady první branku, je to Matěj Hor. Řešili to, co se před jejich zraky na hřišti odehrává a sledují také to. Teď dostal do zakončení Ivan Pergler a je to to, co jsme říkali. Přestože pořadové číslo je až třetí, ale teď. Ale mezi tím, co jsem se tady pustil do toho fabulování, horké chvíle před zavřelem a je to znovu na slunci. Prát nějak důrazně, protože na něj prostě a jednoduše hráči Bohemians zapomněli, tady máme odpověď, hole. Protože jeho tým v dosávadním průběhu ligy zaváhal pouze s Tatranem a Spartou. Pozor, a máme tady branku. A i utkání proti úřadujícímu šampionovi. Pardon, tohle musíme přerušit, je tady ta branka. Bohemáci pošetřit. Procházková střela zapadla ze záda, Jakuba zavřela. Pinkas připraven, bolnu Gertner a druhý Gertner, je to gól! Kukyte už se snažil osobně dobrat své soupeře, Klápa a je to gól! 6-4 Vojtěch Klápa! Svůj prim nedokázali hrát až do konce partu, Petrák, Kavulok, 5-4 a...